který se nám představuje v haléně Žemec Lorandové. Toto je švýcarský pokrevný, který absolvoval přední výběrčevců v Hradníku u Sanského roce 2009, ale výkonnosti zkoušky potom německého Arlajdorfu v roce 2009, skokový věc 120,18 místil se na 9. místě, který je samozřejmě zapsán v plné knize českého teplokrevníka. Je to mladý hřebec, takový švýcarský teplokrevník, který byl zakoupen jako řídě na ulici v Mannheimu, při mistrovství Evropy seniorů. Jako odstávče se účastnil šampionátu Výpad ve Švýcarsku a byl vyhodnocen jako nejlepší výběr. Je to velmi kompaktní kůň čtvercového rámce moderního typu a samozřejmě velmi atraktivní a zajímavé barvy. Projevuje se velmi dobrý a vyrovnaný pohybem do parkouru, dobrou jezditelností a stylem skoku. První sportovní sezónu absolvoval v seriálu závodu KFK. V kvalifikačních kolech přítězil v Brně, druhý byl v Litomyšli, na třetí místě se pak umístil v Frenštátu. Do finále čtyřky Řeců v Týrově obsadil celkově třetí místo. Jeho otec, Hrvec Lornaus, je horší, ale horší té nejvyšší kvality. Dnešnímu dní se více než 10% jeho potomků umístil v parkouru té nejvyšší obtížnosti. Samotný Lornaus byl kérován v roce 1995 a výkonnostní zkoušky absolvoval tedy v roce 1996 v Meningenu se skokovým indexem 147 bodů. Během testů byl nejvyšší možnou známku za parkour a to desítku a celkové hodnocení všech kritérií se umístil na druhé místě. V letech 1997-1998 získal přes 40 vítězství v chovatelských soutěžích pro mladé koně a byl finalistou Bundesšampionátu. Výkladný potom vítězil poháru na výkony ve Vechtě. Za svůj život absolvoval Lornaus mnoho velkých cen a ještě dnes vystartuje a také vítězí. Jeho nejúspěšnější potomci jsou například Lům, Let's Fly, kterého jezdil Rodrigo Pessoa, dále Lumos, vítěz z Mannheimu a další je to Larissa nebo Lord Pitt. Velké množství potomků tohoto řebce se umístilo na předních místech také v Bundesšampionátu v letech 2007 a 2008. Počet Lornausových kerovaných silů zahal v současnosti užšího konzivorného počtu 20 řebců. Lornaus je také výborným otcem matek. Potomci po Lornausky vynikající skokové schopnosti a výbornou jezditelnost. Já ještě trošku k tomu půlu, protože Čerem Lornana B, který se zde předvádí, je Třebec Blandos, který působil také v České republice, zanechal zde několik vynikajících potomků. Bohužel v loňském roce musel být uspán a tedy nepůsobí hru ani v Německu a ještě několik slov. Otci se pokrevní velmi zajímavého zbarvení, který byl zakoupen už jako hřídě na ulici v Mannheimu při mistrovství Evropy seniorů a jako dárce se zúčastnil šampionátu Říma ve Švýcarsku a byl vyhodnocen jako nejlepší výběr. První sportovní sezónu absolvoval v seriálu Kriterium mladých koní v kvalifikačních kolech zvítězil v Brně, druhý byl v Litomyšli a třetí ve Frenštátě. Ve finále čtyřletých řezců potom obsadil celkově třetí místo. Je po řezci Lornaus, o kterém jsem hovořil, vynikající mezinárodní skokán po řezci Landos, který působil také, myslím, že dvě sezóny. Měkící Landos zanechal u nás několik vynikajících sportovních koní, bohužel Landos nežije. Lornaus sám je z matky Arcona B,
acqua minerale, ma che viene Hanoverski Argentius, vedi, la leggenda Hanoverskeho, producer mnoha vynikajících sportovních koní na prameníku, mezi ty nejlepší samozřejmě patří Harkovci, který dosáhl vynikajících výsledků s Nikem Skeltner, Atlantus ASFRA, Vlastov Iberke a třeba také Anta, Johannesovi Rafael, Markusem, Erikem. Takže vidí Johannes připravuje tohoto malého vědce a takovýčku jej uvidíme ve skoku. Auch jetzt können wir gleich anfangen, weil David hat mich ein bisschen abgeschnitten. Ich zeige Ihnen nochmal ungefähr den ersten Sprung. Und dann können wir anfangen. Takže na koni už seděl David, takže tím je zažratý a já začnu přistoupit hnedka ke skákání. Machen wir das direkt mal einmal. Es geht nach der Rolle hoch von Ihnen, jetzt geht nur diese Ball. Und von der Rolle muss ich da ausgestellt sein, wenn ich aber nicht wirklich kommt, so packen wir. Von den ersten beiden Sprüngen her, schon eine sehr schöne Art von dem Pferd, schön mit was Kühles. Ja, dann nehmen wir dann die ersten beiden Sprüngen. Takže druhý skok už byl podle jeho nalezí přestá. Končí skok pěkně použil záda. Šel zpět na rezervu. Die beiden Jungs sind gut erkannt, das soll ich auch das bringen können.